bleskovky. Minimálně jednom členovi z nich, který je obrovský fanda aerobiku, takže Franta Táborský by měl radost, ale teď předám slovo odborníkovi na auta tady, Petrovi, ten to zhodnotí drsným okem. Holky, já miluju auta, dělám v televizi pořád o auta. Miluju auta i tenhle ten film, těším se strašně, až bude teďka třetí pokračování. Zeptám se vás. Mohl bych s váma dělat budáka. Co, že byste tančili kolem mě, abych tam dělal jenom takovýho toho blbouka. Domluvíme si to na příště. Byste fakt skvělí. Bylo by mi ctí. A pozor! Zmínila si Činasky. A protože my s Bárou máme společného kamaráda Pokyho, který dělá Činasku manažera, tak normálně, až se teďka za týden vrátí tenhle ten klub, náš kamarád Poky z Himaláru, tak mimo po vás řekneme a třeba něco spákáme s Činaskama. Co vy na to? Chtěli byste? Tak jo, super, bleskovky, děkujem. Aerobic Studio, Orel Dobříš.